Ahoj, děti, podíváme se na stranu 49. Násobení mimo rozsah malé násobilky. Podle úvodního žlutého rámečku to vypadá, že nekončíme s násobky, když je vynásobíme desetkrát, ale můžeme násobit ještě dál. Pojďme se podívat na video. Tak, násobení mimo rozsah malé násobilky. Násobky čísla dvě číselná osa a začneme říkat násobky. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 10 x 2 rovná se 20. Tam jsme se až učili, když jsme se učili násobilku dvěma. Ale číselná osa nekončí. Čili já vlastně můžu dál přidávat další násobky dvěma. Poskakuji po číselné ose po dvou. 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. No a já bych mohl ještě dál. No to bude asi problém, protože do 10x2, já nevím, 2x2 jsme se to učili a umíme to z paměti, ale tady ty další násobky a příklady k tomu, No máme možnost se to naučit z paměti. No uvidíme dál. Násobky čísla 3. Čísla 3. Tak. Takhle jsme se učili násobilku. 1 x 3, 3, 2 x 3, 6, 3 x 3, 9, až 10 x 3, 30. Ale my můžeme opravdu zase pokračovat dál. 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60 a můžeme pokračovat dál. Násobky čísla 4. Takže až do 40 jsme se to učili, ale můžeme i tady pokračovat dál. 44, 48, 8 až do 80 a ještě dál. No a já si myslím, že z násobky čísla 5 to je podobně. Takže já tady začínám mít takový problém. Tady ty násobky, příklady na násobení 2, dvě, dvěma, třema, čtyřma, pěti, to jsme se naučili a umíme ty příklady na spaměť. Ale to se budu muset naučit všechny ty příklady, třeba 11x2, no to by ještě šlo 22, nebo 12x3, 11, 12, 36, to by ještě šlo, ale třeba, abych si musel pamatovat, já nevím, 19x4, 76, No to nevypadá. Tak pojď pozor, to se musí vyřešit tady. Na druhém žlutém rámečku je nějaký návod, jak takové příklady počítat. Tak se podíváme na další video a řekneme si to. Takže 15x3. Co to znamená? To je 15 sloupečků krát tři řady. No a já nevím, kolik je to tady čtverečku. 15 krát 3. Kolik je tohleto? Tak, jak to vypočítám? Dvojciferného činitele rozložíme na desítky a jednotky. Takže dvojciferný činitel, to je toto číslo, rozdělím na desítky a jednotky. 15 rozložím na 10 a 5. K čemu je mi to dobré? Aha, Desítky i jednotky zvlášť vynásobíme jednociferným činitelem. Takže zvlášť desítky, krát jedno, jednociferný činitel a potom ještě ty jednotky krát jednociferný činitel. Jak to bude v praxi vypadat? Takže 10 krát 3, to jsem vypočítal tuhle část. 5 x 3, tuhle tu část, no dohromady to dává 15 x 3. Oba součiny sečteme, takže tento součin vypočítáme, tento součin vypočítáme a sečteme dohromady. Je to tak? 10 x 3 rovná se 30 plus 5 x 3 rovná se 15, čili tady máme příklad, kdy je násobení a sčítání, čili násobení má přednost před sčítáním, takže 10 x 3 rovná se 30 plus 5 krát 3 rovná se 15 a tyto dva součiny sečteme 30 plus 15 rovná se 45. Tak tímto způsobem bychom měli vypočítat příklady, které jsou mimo rozsah malé násobilky. Tak pojďme si to hned vyzkoušet do cvičení 1. Zadání jednoduché vypočítejte. Tak. No a tady to cvičení je velice dobře už připravené, protože ten dvojciferný činitel je zde už rozdělen na desítky a jednotky. Takže 17 krát 4 to je 10 krát 4 plus 7 krát 4. 10 krát 4 rovná se 40 plus 7 krát 4 rovná se 28 a. 40 plus 28 rovná se 68. Tak jdeme na další příklad. 15 je rozloženo 10 a 5, a desítky vynásobeny třemi a jednotky taky. 10 krát 3 rovná se 30 plus 5 krát 3 rovná se 15. Rovná se 30 plus 15, 45. Výborně. Tak tohle si vymažu a budu pokračovat dál. Tak, teď budu počítat pomaleji. 19 x 5. 19 je rozloženo na 10 plus 9 a vynásobeno 5. Takže 10 x 5 rovná se 50 plus 9 x 5 rovná se 45. Sečtěte, rovná se 95. Tak, tenhle zápis je dost dlouhý, tak to trošku zkrátíme o tuto část. 16 x 2 rozloženo 10 x 2, 6 x 2. Tak, a tady si napíši mezi výsledky. 10 x 2 rovná se 20, 16, 6 x 2 rovná se 12, takže rovná se 32. 14 x 4 rovná se 10 x 4 plus 4 krát 4, rozložili jsme 14 na desítky a jednotky a vynásobili jednociferným činitelem. Takže 10 krát 4 rovná se 40 plus 4 x 4 rovná se 16. No a 40 plus 16 rovná se 56. Třetí příklad. Tak. Rozložení zde máme a jdeme počítat. krát 3 rovná se 10 krát 3 plus 8 x 3, 10 krát 3 rovná se 30 plus 8 krát 3 rovná se 24. 30 plus 24 rovná se 54. No a já si myslím, že v třetím sloupečku bychom se už mohli pustit do toho, že to to zapisování necháme a budeme si to nechávat v hlavě a vypočítáme to v hlavě. Tak, 12x5 rozložíme na 10x5 plus 2x5. 10x5 rovná se 50 plus 2x5 rovná se 10. Takže 50 plus 10 rovná se 60. Vidíte, taky to jde. Ale musíme si napsat tady ten rozklad. 19x2 rozloženo, rovná se 10 krát 2 plus 9 krát 2, tak jdem počítat a pamatujeme si ty dílčí výsledky. 10 krát 2 rovná se 20 plus 9 krát 2, 18, a co to máme sčítat? 20 plus 18 rovná se 38, tak... A poslední příklad, 13x4 rovná se, rozloženo 10x4 plus 3x4, 10x4 rovná se. 40 plus 3x4 rovná se. 12, 40 plus 12 rovná se 52. Pro jistotu všechno zkontrolujeme. Dobře. Dobře, tak co jsme se naučili? Naučili jsme se počítat příklady mimo rozsah malé násobilky tím, že jsme prvního činitele rozložili na desítky a jednotky a postupně vynásobili druhým jednociferným činitelem a ty výsledky, ty součiny jsme sečetli. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano.